Na základě doporučení jsem využila služeb makléře inženýra Karla Hinšta. Svého úkolu se inženýr Hinš zhostil velice dobře. Ve velmi krátké době zajistil kupce na můj dům. Nejen, že mi inženýr Hinš prodal dům, ale sehnal mě i byt v Adamově, kde jsem velice spokojená a byt jsem si zrekonstruovala podle svého. Inženýrovi Hinštovi bych tímto chtěla poděkovat a doporučit ho i dalším lidem, protože je na něho opravdu velké spolehnutí.